Ta velká jasná hvězda se rozzářila na nebi právě ve chvíli, kdy se v chudé stáji u města Betléma narodilo děťátko. Byl to chlapeček a jmenoval se Ježíšek. Maminka Marie a tatínek Josef mu také říkali: Ty jsi naše Jezulátko. A lidé i zvířátka, co žili blízko Betléma, se nemohli vynadívat, jakáže to krásná hvězda se jim náhle ukázala. To jsem já, to jsem já, hvězda betlémská. Světlo, co mám na krabátku, dovede vás k Jezulátku. Zastavte se chviličku, ukážu vám cestičku. První se za betlémskou hvězdou vydala zvědavá zvířátka. Napřed se hrnul mohutný lev, za ním chytrá liška, pak plachý zajíček, moudrá sova, upovídaná vrána, skákavá žabka, pyšný páv i štěbetaví vrabci. Když došli k chudému chlévu, kde v jesličkách leželo Jezulátko, zvědavě nakukovali dovnitř. Děťátko se jim moc líbilo. Všichni ho hned chtěli hlídat a chránit, kdyby mu náhodou chtěl někdo ublížit. Jenže kdo by to měl být? Prý, hlídat budu já, jsem nejsilnější, řval lev. Já nejchytřejší, já nejrychlejší, já nejkrásnější, já nejmoudřejší, křičeli ostatní a začali se mezi sebou strkat a hádat. Jezulátko sebou nespokojeně vrtělo v jesličkách a betlémská hvězda spustila z hurta. Ale zvířátka jakoby neslyšela. Musím někoho zavolat na pomoc, řekla hvězda vyděšeně a rozletěla se na nebe. Prvního anděla, kterého potkala, popadla za bělostné křídlo a poprosila ho, aby jí pomohl udělat u jesliček pořádek. Anděl zakroužil nad rozhádanými zvířátky, zamával křídly, až se zvedl vítr a začal jim domlouvat. Nevidíte, že maminka Marie a tatínek Josef nevědí, kam dřív skočit? A vy, místo toho, abyste jim ulehčili, ještě Jezulátko vylekáte? Zvířátka se zastyděla. Najednou bylo ticho. Anděl usedl na veliký balvan vedle stáje jako na soudcovský stolec a nařídil. Budete mluvit jeden po druhém. Každý z vás mi pěkně nahlas a zřetelně poví, co dobrého by pro Ježíška mohl udělat. Já pak vyberu toho, kdo ho bude hlídat a kdo půjde první. Dopředu vystoupil lev. Strašlivě zařval a rozmáchl se mocnou tlapou. Všichni se mu klidili z cesty. Lev se pyšně rozhlédl a pravil hrozným hlasem. Andělovi se takové vychloubání nelíbilo. Řekl, co bys toho Ježíšek měl, že jsi král? Ještě bys ho svým řevem polekal. Jde z tebe strach, jdi pryč. Kdo pak by Ježíška ohlídal lépe než lev? Zeptal se. Lehkým krokem se přikradla liška
a hned spustila. Andělovi se ani liška nezamlouvala. Hezká jsi a možná chytrá, ale moc se vytahuješ, odbil chlubilku. S tebou by Ježíšek nic kloudného nepochytil. Další! K andělskému trůnu přihopsal zajíc. Ty bys chtěl také hlídat Ježíška, zajíčku, ptal se anděl. Chtěl, pípnul ušáček. A taky bych ho naučil utíkat. Ten, kdo správně peláší, zatím se jen zapráší. Poslouchej mě, člověče, vyhraje, kdo uteče. Poslouchej mě, člověče, vyhraje, kdo uteče. Stará dobrá pravda je, kdo uteče, vyhraje. Zajíc a hlídat Ježíška? To by to dopadlo, usmál se anděl. Někde by něco zašustilo a byl by ten tam. Kdo se ještě hlásí? Rozhlížel se anděl po zbývajících zvířátkách. Ze stromu slétla sova. Anděl se zarazil. Tak to by nešlo, milá sovo. V noci musí Jezulátko spát a ne poslouchat tvoje rady a moudra. Vyberu někoho jiného. Sotva to dořekl, k jesličkám se přihrnula vrána a krákala a krákala. Každá správná černá vrána kráká z večera i z rána, kráká v noci, kráká ve dne, kráká všude, kam si sedne, kráky krák na zobák, kráká nejkrásnější pták. Kšá! Odehnal anděl hlučnou vránu. Kdypak by asi Jezulátko spalo, kdyby mu ve dne v noci rámusila u jesliček. Jsi hrozně ukrákaná. Tebe taky nevyberu. Kdo je další? Tu si to přikráčel páv. Zobák nahoru na nikoho se kloudně nepodíval. Jen rozestřel svůj barevný chvost a rovnou spustil. Kdo neviděl, neuvěří, jak je krásné paví peří. Dívte se mě, jak se nesu, nesu se jak tanci. Já naučím Jezulátko modní eleganci. Jaké eleganci, zlobil se anděl. Jezulátko nepotřebuje být elegantní. Je krásné a potřebuje jen ohlídat a ochránit. Páv se přestal naparovat. Složil svůj chvost a se svěšenou hlavou odťapkal pryč. Anděl seděl na svém kamenném trůně celý ustaraný. Nikdy bych neřekl, že bude tak těžké najít někoho, kdo by Ježíška dokázal alespoň kloudně uspat. Jeden se chlubí, druhý řve,
Třetí kráka. To nikdo z vás nedokáže zaspívat alespoň pěknou písničku? To bylo něco pro vrabčáky, co se popelili kolem chléva. Slétli se do jednoho hejna a štěbetali sborem. Píp, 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 my zpíváme líp. Píp, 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 my zpíváme líp. Čimčarára, čimčaráry, zpívat nejsou žádné čáry. Čimčarára, píp, my zpíváme líp. Čimčarára, píp, my zpíváme, my zpíváme. Ticho! Anděl si zacpal obě uši a křídlem se ohnal po rozhádaném hejnu. Vrabčáci se rozlétli na všechny strany jako inu, jako když do vrabců střelí. Anděl se marně rozhlížel. Co pak se tu nenajde někdo moudrý, silný a poctivý, kdo by se o Jezulátko postaral? Nikdo ani mu. Tom anděl zahlédl, jak se vzadu ve tmě krčí dvě plachá zvířátka. Poslal betlémskou hvězdu, aby na ně posvítila. Stál tam malý šedivý oslík a voleček hnědý, jako čerstvě vyloupnutý kaštánek. Stáli tiše, hlavy svěšené a styděli se, že se po nich všichni ohlížejí. Anděl se na ně usmál a zeptal se: Vy byste nechtěli hlídat Ježíška? Oslík s volečkem kýval, že by chtěli. A co umíte? Ptal se anděl dobrotivě. Oba sklonili hlavy ještě níž. Nic, řekli smutně. Vy, že nic neumíte, podivil se anděl. Vždyť bez vás by se váš pán neobešel ani den. Pomáháte mu od rána do večera a od jara do zimy. Jste moudří, silní a hlavně skromní. Vy budete pečovat o Ježíška nejlíp ze všech. S vámi se mu nemůže nic zlého stát. Anděl vzal oslíka a volečka za ohlávky a zavedl je k jesličkám. Byli tiší a dýchali na Jezulátko, aby mu v jesličkách nebyla zima. Děťátko se hned začalo spokojeně usmívat. Když oslík s volečkem viděli, že se na ně Ježíšek usmívá, osmělili se a tichounce spustili. Maminka Marie a tatínek Josef byli moc spokojení, že je jejich chlapeček usměvavý a že je o něj dobře postaráno. Betlémská hvězda se radostí rozzářila tak, že ji spatřili lidé zblízka i zdaleka. Zbíhali se v zástupek k jesličkám, aby se poklonili malému Jezulátku. Maminka je na